Ano, Bayera samozřejmě nějak odvědní zdám, podepisovali jsme koaliční smlouvu, takže se soukromníky jdeme asi ve 4 nebo 5 krajích, takže určitě jsou to lidi, víte co, tuhle republiku živí 30-35% lidí, kteří pracují, platí daně a stát se k těm musí chovat slušně, tohle to my určitě sdílíme jako Trikolora. Voliči jsou všude stejný, čili za prvé chceme dostupnost zdravotní péče, která začíná kolabovat v těch menších městech, chceme nižší daně pro lidi obecně, kteří pracují, aby si víc přinesli domů, méně odváděli státu, zvlášť v tomhle těžkým čase. Chceme návrat normality do školství, ne takový to, že se neznámku je pomalu u maturit a nemusí se chodit do školy. Jedna věc za druhou, kterou hájíme, je prostě pravda. Jo? Bohatství vzniká z práce, ne z dotací a z dávek a ta republika prostě se k tomu musí připravovat, aby jsme nějakou tu práci a nějaký ty hodnoty dokázali vytvářet, aby jsme to bohatství, který máme, dokázali do budoucna udržet. Tak Trikolora se snaží spojovat lidi, ne rozdělovat, takže jdeme se svobodnými někde ze soukromníky, někde jdeme s nějakými místními uskupeními a snažíme se prosazovat naše hodnoty, čili samozřejmě nemůžeme to dělat sami, musíme sdružit co největší počet lidí, aby jsme měli úspěch a mohli ty hodnoty prosazovat. Musíme zamakat, aby jsme Trikoloru dostali na politickou mapu, takže v některých krajích se dostaneme, někde jsou šikovní, někde je ta strana, samozřejmě jsme byli založený před rokem, je to těžší, ale všude šaháme na těch 5%, no tak teďka je to o práci. Silní jsme na Zlínsku, silní jsme na Karlovarsku, v jižních Čechách, někde jsme silní, někde zase to záleží na konkurenci, helejte, to je věštění z koule, jsme každý den v ulicích, tady každý druhý má balonek v Rychnově, na Fouti náš, lidi jsou na nás hodní, ty hodnoty, které říkáme, myslím, sdílí většina lidí a musíme je přesvědčit, že jsme to my, který je budeme správně hájit, protože program Babiš ani program Anti-Babiš evidentně nefunguje. Roste nezaměstnanost, životní náklady, všechno možné a oni nepřinášejí žádné řešení. Čili my musíme přesvědčit lidi, že jsme alternativou a že tahle cesta, kterou ta republika není správná.